který stoprocentně bude hladový na té své typické baště. Právě na druhé straně Matis charakteristicky posílá lavičku, ale mezi tím Forzy stačil vypnout. Tak samozřejmě, by možná mohl být retakem jednodušším, který už se tady strává přes střelce, však se odnáší na Matise, mezi tím tam, ale Matis sebou vzal ještě Zetka. Milci zabíjí Beastika, no a teď si to tady Neofrag bude snažit vyřešit knifem, ale na ten knife to nakonec nebude. Milci si s ním dokázal poradit a Šoka tak posílá do 1v1, ale vzhledem k tomu, že má jenom 12 životů, tak to nakonec Šok dokáže vyřešit, ale už mu nezbývá čas. A nakonec zbraní. Tam je diametrální rozdíl. Je to ale Erik, který padá jako první právě se Šokem. Life nezvládl svůj duel. A řekněme, polovičatým bájem jste schopni dělat obrovské škody a to se přesně děje. Teďka se k Šokovi přidává Neofrag. Mlze informací. Mezitím se ale Matis dostává na bečkový side. Forzy ale na něj připravený a to mi neříkejte, že tady Enterprise zaváhají hned proti prvnímu Forzbáji. Magus tam odchytává Šoka. Dostane teďka tak svého soupeře pod tlak. Budu se tam muset poradit s těmi horšími pozici, ale Forzy tam mezi tím nachází další kill. Magus tak situaci 1v3 zabíjí své dva protihráče a teďka proti němu tak bude stát Zetko s Beastíkem. Mangus si bude muset ale přece jenom dojít ještě pro nějakou tu lepší zbraň, ale Beastík mu posílá za jedna. A dávají možnost Enterprise dostat aspoň částečně tu mapu pod kontrolu, ale to se neděje, protože Šok ten tam využívá mysnutého smoku na midu a eliminoval jednoho ze svých soupeřů. Tenhle granát také bude bolest, stejně tak jako Spraydown, který přichází od Forzio. Matis tam přispěchal, ale rychle na pomoc a tak dokázal. Jsme tam mohli vidět nejenom na radaru, ale samozřejmě i vizuálně, tak mi to byl obrovský problém. A Neofrag právě Eliva zabíjí, ale vzhledem k tomu, jak se to vyvíjelo právě s tou situací ohledně okay, a teď bude čekat společně s Šokem na ten postupný TK-ačkového mapy v průběhu jednotlivých kol. Mangus se to bude snažit změnit minimálně eliminováním jednoho z členů té protější strany, ale je to právě Šok, který v tom duelu vyjde jako vítěz. Šok nakonec padne z toho 4v4, 55 vteřin dokonce, Michale, stále dostatek času pro Neofragová pozice by mohla být tak naprosto skvělou a ona bude naprosto devastační. Zas a znovu se Enterprise nepohlídali jeden úhel a stojí to dva hráče život. Milci si nakonec přece jenom dojde pro ten umplant. Ale tady to jednoznačně mělo být zahráno úplně jinak. Ne, tohle to je obrovská chyba úsudku z hlediska toho čekování poziček. Tohle je opravdu default, který si musíš zkontrolovat. No ale přece jenom, Enterprise z toho dokázali vybruslit. Blitz si tam připsal za dva, teď ale proti němu bude stát ještě Forzy, ten ho dokázal eliminovat a teď se bude muset Forzy rozhodnout. On to hraje chytře. On to hraje rozhodně chytře. Bere si do ruky AKčko, se kterým by teoreticky mohl mít větší šanci na úspěch. Ale Milci to zvládá. Ale oni na to potřebují akorát navázat. No, rozhodně na to potřebuji navázat, ale Neofrag, podívejte se na to, nakonec vzal do ruky ještě ten Nate, nepočítal si, že by tam mohl být druhý hráč, i na základě těch dat, který si sám pozbíral z těch předchozích kol. No, vzhledem k tomu, co se tam aktuálně na něj žene za pořádný hurakán, tak by nemusela být ideální. Tady se pomocí tím smokem a nakonec to vyřešil Forzy, který zabíjí toho druhého pušujícího hráče a rázem, ta situace je daleko lepší pro hříšníky. Teď si tady AWP hráči vytradují nějaký ten damage, ale bude to Forzy, který si nejenom s Milcim, ale také s Mangusem dokázal. Předou nám tady ještě zajímavý minimálně ještě druhý half, ale i třeba tento. Aby to bylo co nejvyrovnanější, to si samozřejmě přejeme, my nezaujatím. A Beastík, které mezi tím zabijí, Matise. Mají ty dobré zbraně, kterými by byli schopni dostat se do toho siteu. Ale když bude Blitz podobně pálit, tak proč ne? Šok musí stahovat zpátky, do tady doslova v kleštích, jak z toho midu. Nakonec mu pomáhá Zetko, perfektně tam nakonec došel z toho donatu. No a Beastík, ten v backsiteu s M4A1 long range by si s tímhle měli jednoznačně poradit a vypadá to, že Bašťa si s tím opravdu poradí. Backfly site rozhodně nepovede. Ale jak krásně chytře pracoval s těmi náboji, no opravdu jsem 4A1 musíš vždycky počítat, že ta kapacita toho zásobníku je menší a nádherný způsob, jak jim to ukončil to předchozí kolo. Každopádně v tomto kole, no tak to je o něco více dynamické. Enterprise se oproti tomu, že mají ten full nákup, tak snažili se nějakým způsobem překvapit své soupeře, ale nakonec to bylo opačným směrem. 3v1, Milci poslední naživu a se zbraní, která není úplně tou jeho dedikovanou primární a Beastík je opět tím hráčem. Musí zkusit překvapit svého soupeře, protože jinak už to nepovede. Tenhle ten flashbang, ten by ale mohl být klíčový, nakonec neoflashoval Matise. No a to samozřejmě může být obrovský problém, Šok tady také, ale ztratí svůj život, no a celé. To tak bude stát na trojici strany Sinners, která se bude chtít pustit do retakeu, ale to už neplatí, protože Matis nejenom, že to celé otevře, on si připíše ještě další dva killy, jako by mu to nebylo málo a dokázal v podstatě sám vyhrát celé kolo prostě. Chceš ještě? Kennyho třeba favoritem největší. Teď je tohle Alive, který si tady připíše kill, to znamená odkytává Forzio a dostane
se mu také AVPčka, což je minimálně dobrá zpráva pro Vilciho. Enterprise se ale zase snaží dostat, snaží se proplížit na tom midu, tady ale připravený Zetko, ten vyhrává se svým Famasem jeden z prvních duelů. A on toho, to stačil stáhnout. Do toho druhého se ale nedostane, protože se mu podařilo dostat do bezpečí, mezi tím nám ještě ale Mangus odchytal neofraga, teď si budeme se dát ale Forzy na svá záda, on neměl informace, kde se nachází jeho soupeř, absolutně nepřipravený. Že tady přece jenom došlo, Zetko se tady teď nechává ještě hodit flashbang, ale je to Mangus, který vychytal timing a velmi správně píknul, ale i přesto. Se šok dostává do jedna V2, s prvním soupeřem si poradí a teď první mu bude stát in-game leader s AVPčkem se 6 životy. Jeden jediný náboj, který může rozhodnout, ale on tady live netrefil a tímhle svým pádem to tak šok dokáže zvládnout, ale zas a znovu. Na ten áčkový site i vzhledem k tomu, jakou taktiku Sinner zvolili, úplně bez problému, ale teď tady probíhají ty souboje, ale je to Matis, který tam připisuje triple a nedává žádné naděje Sinners. Na ten úspěšný potenciální defuse a Forzy tady možná nejsem si úplně jistý, jestli si pomyslnou metu těch pětikou a té teroristické strany. Price tady za tím položištěm, je to Matis, který se dostává jako první do duelu se šokem, ale bude si muset dát pozor ještě na pravou ruku, tam je totiž připravený Zetko, ten ji dokázal refragnout, Neofrag tam ještě mezi tím odkrydává Manguse, který se bude stáhl víc. Tak onak, Enterprise teď jsou rozhodně v té výhodnější pozici, měli dostatek času na to získat ty postplan pozice snů, Blitz to potvrzuje nad tím smokem. Tak potom jak se vyvíjelo ten úvodní half? Se stáhne do bezpečí, bude si ale muset dávat pozor na svého plížícího soupeře, mezi tím tam Blitz také odchytává Neofraga. Enterprise se dostali na site bez nějakých větších problémů, bez nějaké větší opozice, tak Sinners budou muset retakeovat. A oni na to nemají úplně dostatek utility, ale mají Šoka, který má F4A1, posílá tam nějaké ty killy, nakonec skončil na třech. Jeho spoluhráč mu pomáhá, přátelé, je to... Ale ten smog za malou chvíli zmizí a to info tady určitě přijde otázkou, jestli bude pozitivní nebo negativní. Volím variantu číslo 2 z pohledu Enterprise, 2 killy, které jste přistali. Pozice, ve které je, tak by Glocku mohla vyhovovat, ale E-Life tam posílá nejenom jeden, ale 2 killy a i přesto, že nemá životy, je to aktuálně situace 2v2, Forzy krásně dozad, Mangus nakonec skončí v té 1v1 proti Šokovi. A to je situace, kterou oba hráči velice dobře znají, Šok už zná pozici svého soupeře, snaží se tam tančit okolo toho sloupu a teď to je o tom, kdo nakonec bude přesnější. A je to Šok, který na zisk této mapy. Tady ale Mangus v obležení dvou molotovů ještě připravený, ale také na Ačkovém sajtu Mangus ale začíná spouštět tu svoji paseku a nakonec si poradil se dvěma svými soupeři. A Sinners si teď budou muset také poradit s početní ztrátou, ale to už neplatí, protože Neofrag dokonal svůj backstep. Kázal eliminovat jedno ze svých soupeřů pro nějaké ty informace, ale Forzy pokládá bombu. Nejlepší možná varianta a Neofragová pozice, ta bude tou klíčovou, ale Milci nakonec Neofraga zabijí. A teď si musí pohlídat ještě tu rampu. Matis tady defuzuje, o to stykuje, Milci zabijí Forzyho Enterpriseové hře. 12-7, nesmírně důležitý. No, tomu je ještě stále daleko a může tomu být ještě o něco dál, protože tady E-Life a nakonec i Mangus jsou úspěšní. Já to ani nechci nazvat jako duely. Se kterou Smoke ze strany se nás částečně počítá, Matis tam došel pro jump spot, nakonec nahytoval svou soupeře, ale Forzy tam nachází blice do Smoku. Jakoby na to byl připravený, bomba je tak položená. Retakeová situace, která bude muset započít, ale Forzy, ten se nezastavuje. Forzy si tam došel i pro Milciho, teď si bude muset dát pozor na další tři své soupeře. Ale to je neskutečná odchytává. Neříkej mi, že tady Forzy připíše ještě kill na Matise. A teď je to možnost si tak nakonec připsat, ale je to Neofrag, který to celé dokončí. Právě Forzba je tak na chvíli rozhodila, pak se sice vrátili zpátky do zápasu. Teď je to Matis, který se rozhodl agresivně píkovat na Bčkovém sajtu, ale tam je na něj připravený Zetko. Ten si bere hned za dva, najednou je otevřeno. Jaký ten náskok, ono se to nasčítá, ono se to prostě počítá, je to jednoduchá matematika, která tak funguje. No a Enterprise potřebují nutně savenout tady to AKčko, který si aktuálně vzal Mangus, který přežil aspoň v tom jednom souboji, ale byl tam Neofra, který skvěle tradí. Je to jenom logické. Ale hlavně oni mají splněno. Tady ty dva, že se individuálně může předvést naprosto kdokoliv. Krasojízda, kterou tady předvádí a krasojízda, ve které pokračuje zrovna Forzy. Tento otevírá killem na Alive a Enterprise musí řešit početní nevýhodu. Ale Forzy se tady to místečko prostě najde na té teroristické straně, která opravdu není zemí zaslíbenou pro vypaře. Ale on se tu cestu najde. On samozřejmě některé svých spoluhráčů zná jejich návyky, ale ta sestava je přece jenom jiná. Stejně jako ten herní plán, ale
ty killy prostě získá, 25 fragů, který aktuálně Sneak má. Si tak moc dobře uvědomuje, kde se nachází jeho soupeř. K tomu tradu tam ale dochází, Beastik zabíjí Mangusta, teď je to tak milci v situaci 1v3. Zabíjí svého soupeře a tak má možnost přece jenom s tím kolem ještě něco udělat. Beastik je totiž daleko k tomu fightu, ale on je tam ještě připravený, Zetko. Ten si tak připíše jednoduchý kill dozad. Připravit tu jedničku o její vlastní mapy. Je to mapa Nuke, mapa, na které Enterprise se opravdu necítí tolik komfortně. Tak uvidíme, zda ten jejich komfort po tomto duelu bude přece jenom o poznání větší. O, Matis s Blitzem, no a nakonec s Milcim, tak tady ten trojlístek tady poslal 3 killy, každý si vzal po jednom. Z toho nám vyústilo jediné, je tady jenom Beastik, v tuto chvíli už jenom Forzy. 1v2 situace, minuta 10 dokonce. A Forzy věděl, že mu někdo půjde dozad, krásná ukázka Game Sensu tohoto hráče. No, škoda z jeho pohledu, že to nebylo bez zvuku, ale Forzy ten duel vyhrává, Milci ho zabíjí a cítí se. Ten se dostane do duelu, ale oni tady to Synos čekají tu agresi, on je tam ještě připravený, sice Matis ten se poradil s Beastikem, ale Zetko a Neofrag to řeší. Podařilo se jim dobít právě ten secret, teď si dát ještě pozor na pozičky, které tam Enterprise mají rozebráno. Blitz samozřejmě. Vyhráli ty pistolky a teď se nechat připravit do ty zbraně, to by bylo katastrofou, ale Blitz tady je na close, má v rukou ten Deagle a posílá tam 2 killy. Zetko a Neofrag tím pádem nezasáhnou do těch zbývajících 30 vteřin a ten late round z pohledu Šoka, no tak ten už je opravdu late. Za pomocí 5 Deagle, které tam měli v předchozím kole, ale Neofrag, ten se tady snažil najít svého soupeře, nakonec je to Forzy, který to celé dokončil, ale ten damage tady padá, Forzy si odnáší i druhý kill a rázem jsou Enterprise v problémech, ale on je řeší Matis. Ten si přivzal triple kill a byť teď na něj Forzy bude stačit, tak už je to poslední žijící hráč v řadách týmu Sinners. A i tak do smouku si s ním soupeř poradí. Na aréně, no, vsadili byste na to, ať už na jedno, či na druhé. Rozhodně bude potřeba vaše podpora. Stejně tak, jako byla potřeba teďka právě Blitze na rampě, protože ten se rozhodčí Sinners. Tady se to může opravdu velmi rychle obrátit, ano, také obrací. Šok totiž odchytává Lajva. Na ten se kam míří a pokud tady Šok, je to tak, máme tady první knife kill v rámci této best of trojky, $1,500, které si nakonec... Oni sejvovat AWPčko, Sinners se ale odnáší druhý bod, zvládají ten první plný na mapě. Je to Beastik, který jako první eliminuje jednoho ze svých soupeřů a dokonce hned za dva. Alive padá v hangáru a to je tak otevřený outside pro hráče Sinners. Ti si teď můžou vybrat, kam se vydají, jestli půjdou cestu dolů na secret, nebo naopak zvolí Ačkový site a vypadá to, že ten Ačkový site je to volbu správnou. Neofrag mezi tím odkrytává Blitze, Šok zabíjí Manguse a byť to dokázali Enterprise aspoň částečně. Nerypíkují pozice, snaží se přežít. Ta CT ekonomika v současné metě je nesmírně křehká. Budou se poradit pouze s vylepšenými pistolky. 40 Deagle, která je tam připravená. Neofrag se potká s tím prvním, ale nakonec krásná hlava, která tam padá od Blitze. Mezitím tam Alive řeší ještě za dva, Forzy zabíjí Alive, ale Šok se dostává do problému a rázem se z toho po přestřelce na Ačkovém sajtu stává 2v2 situace, kterou mohl vyřešit Matis, ale tady mu už nestačily náboje a Mangus v situaci, ve které ještě... Timingu, zatím se nic nezměnilo, bomba už na polovinu utíkánou, Mangu si připisuje ten první kill, jeho pozice je tak prozrazená, ale pořád neví, kde se nachází jeho poslední soupeř. Tenhle Molotov, ten by to celé mohl vyřešit, ale stejně tam také Beastik využívá své utility, ale on není úplně ideálně housený. To stykování tam přichází a tohle bude úspěšný defuse! Mangu to zvládá, Mangu se stává hrdinou! Se teďka podařilo Enterprise zvládnout kolo, ve kterém jednoznačně neměli mít nárok na úspěch, ve kterém dokonce Forzy otevřel, ale teď je to Blitz společně se Livem, ale pozor, Neofrag si také odnáší za dva. A najednou je ten Ačkový site otevřený, najednou je tam... Pro uši counter teroristů a Zetková pozice tady bude klíčovou. Ale o tuto pozici se postaral E-Life jako správný in-game leader, proti němu Forzy je obývalý spoluhráč, ale E-Life je úspěšnější. Neofrag je sad na tom siteu a on to rozkrájí! A celele... Nakonec to je jump spot, snažil se zjistit informace, případně vybejtit nějakou ránu. Milci, ten rozhodně nikoho nebejtil, nakonec tam přišel ten kill a to, co tady poslal, nejsem si jistý, jestli to byl Beastik nebo Forzy. Ale Milci, to oplácí stejnou mincí. A prosím, toto není úplně ideální situace, 2v3 a k tomu ještě Enterprise mají plná HPčka. Nakonec tam ještě přichází od Eliva skvěle načasovaný pík a tím pádem Forzy zůstává na všechno sám. Nikde se nachází jeho první soupeř, s tím si také dokáže poradit, ale 15 sekund do konce. Není času na rozdávání, Forzy si tady jde, ale pro ten agresivní pík nakonec patří svého druhého soupeře. 1v1, tady ten čas na položení bomby ještě přece jenom bude jeho soupeři, ale za single doorame 4, 3, 2, 1, ballbank tam málem přišel, ale nakonec přece jenom Enterprise berou
ten pátý bod. Se na chvíli ale... odkládá. A tak si budeme muset počkat. No, možná ne úplně na dlouho, protože Neofrak odchytává blice. Matez tady má připravenou XM-ku, aspoň za ten první kill to bude. Tady to nemá nikdo refragnout, kterou si teď Enterprise budou muset pohlídat. No, budou muset, ale v tuhle tu chvíli proti ním stojí třeba Zecko, třeba Neofrak, ale Mil si ten duel vyhrává. Tak to rozhodně nebyla očekávána varianta v mých očích. Beastík zabíjí Manguse, je z toho 3v2, Elive s Milcem. 57 vteřinků v rámci tohohle kola. Tohle bude mrzet, tady to měl být kill, Beastík mezi tím ještě odchytává Milciho, Elive tak zůstává v situaci 1v3. Je to ale Zecko, který si s ním dokáže poradit a ten klíčový duel, který celý... Na mapě, kterou nechali otevřenou, no a tak si ji okamžitě si nás rozhodli zvolit, to je svůj prospěch. Beastík. Ten si ale poradil s pušujícím Livem. Teď tady ještě v problémech Matis, ten si nakonec odnáší kill na Beastíka, ale na Neofraga už to stačit nebude. Tam přichází velmi rychlá reakce, velmi rychlý refrag. A počet hvězdy československé scény. A teď ukazuje proč. Je to ale Zetko, který odchytává Manguse. Mangus nebyl vůbec připravený, že by se mohl někdo nacházet. Možná jednoho z hráčů, nakonec mu to podaří, toho druhého nakonec ne. Ale hlavně, to je to podstatné. Tohle jména, které má... Respektive na zbraň, kterou má vedle sebe Neofrag, tak budete vidět proč. Neofrag si tamhle dojde pro rychlý wallbang. To je wallbang. Ale ten úvodní kill už teďka má obrovskou cenu a já ani nevím, co k tomuhle mám říct. Já bych to radši nekomentoval. Radši bych se věnoval tomu, že Forzy tam mezi tím ještě odchytává také Milciho. Teď je to ale šok, který se dostává do prvního duelu. Mezi tím Mangus odchytává Zetka, tak nakonec to přece jenom bude vytradováno. Blitzard ještě přichází na pomoc a že by to přece jenom Enterprise dokázali odvrátit. Ne, on je tady ještě připravený na Ačkolem sajtu Beastík. Ten si poradí. Věřím, že to bude zajímavý klad z jeho strany. A konec, ne, Beastík přece jenom. Blitzard vaše snažení ukončil. Tak to ukažte, ať už v aréně nebo v chatu. Teď je potřeba, aby byla nějaká ta podpora, je to Forzy, který otevírá killem na blice. Okamžitě se tady tak strhává přestřelka. Méčkový site tak aspoň částečně dobitý a Sinus se budou muset pouštět do retakeu. No, retake zatím vypadá, že nebude úplně úspěšný a je to právě Elive, který se v těch pistolkách cítí asi úplně nejvíce naživu. Opět tady získává důležité fragy, dost možná by tady k němu se mohl přidat jeho spoluhráč Milce, to se ale nestává, jeho finský spoluhráč padá k zemi, šok s Neofragem proti Mangusovi s Elivem, bomba je plentnutá, to je obrovská výhoda pro teroristickou stranu, Elive se tady nakonec nadbíhá, využívá toho, že Mangus tam si de facto hraje na tu živou. Tady dost možná přijde do kontaktu s Blitzem, a je to tak. Ale byl hotový Blitzkrieg, který nám tady předvedl na outsideu, vzal si zbraň jeho oponenta, tím pádem v rukou Sinner se nám tak nabízí o poznání zajímavější arzenál, ale Matez tady zabíjí Neofraga, jednoho z těch klíčovějších hráčů právě na tom háčkovém sajtu, Beastík musí stávat zpátky, ale v té Unimě má těžké kleště, Forzy ale ještě žije a to jsou dva killy, které se tam připisuje a tím pádem otáčí celou tu situaci pro Sinners. Ta pohádka jednou vyjde. A tu pohádku teď budou muset napsat hráči Enterprise. Je to Elive, který odchytává Neofraga, Mangus tomu přidává kill na šoka a Forzy si tam sice dojde aspoň částečně pro ten refrag. Teď si ale dát pozor na pozičku, kterou tam má Zetko. Zetko si z toho odnese kill a není nikdo, kdo by jej dokázal refragnout. Postup Enterprise, ať už vůči Ačku, Bčku, je to úplně jedno, ale oni nemají map control. Nemají v tuhle tu chvíli ani výhodu. V podobě hráčů naživu, o to se postaral Zetko, který naopak tuto výhodu dal na stranu. Sinners, Matis spotnul Zetka na jeho pozici, nakonec ho zabíjí a tím pádem máme z toho 2v2. Beastík si nestačil vzít tu M4A1, kterou tam viděl na zemi a kterou rozhodně chtěl. A Elive, byť byl oslepen na poslední vteřinu, tak ten kill získává. Tady je stále Forzy, ale je tady i Matis, který dost možná stihne i plentnout. Ale přece jenom tady budou chtít hráči využít maximálně ten double off setup a maximálně tady bude využitý. Ano, Storme, udělal jsem to. Pětlé čtyři situace, do které se tady Sinners dostávají a ještě pozor, protože tam přichází obrovský damage, který teď dodělal Beastík. Granátem si dokázal poradit s Blitzem. Není prostor, ale je tady Elive, který už samozřejmě nám ukázal, že čarovat umí, ale v tomhletom kole mu jeho kouzelnou hůlku uzmul Zetko. Tímto killem ve ventách, no to nevypadá vůbec dobře pro Enterprise. Milce tady bude píkovat a ten spraydown byl úspěšný jeden ve dvou případech, je tam ještě Mangus. Co se to tady děje na tom háčkovém sajtu? Sinners ztratili tři hráče a rázem z výhody je prakticky nevýhoda, ale je tady stále Zetko. Nicméně právě i Mangus. 10 vteřin. Tady je krásně vidět, jak ten čas neúprosně tiká. Mangus si musí pomoct tím smokem, samozřejmě vědom se toho, že se blíží.
ten pokus o retake a je z toho 1-1, šoky na VIPu a proti němu Mangus. Tohle bude o timingu, tohle bude o pozici, tohle bude o šokovi. Ten tomu dává tečku a na servis nestačí, tady je potřeba zapnout ještě nějaký vyšší rychlostní stupeň. A to je přesně to, co teďka Enterprise chtějí udělat na Ačkovém sajtu, kde opravdu vlítl jako uragán a jako uragán tady i řádí. Maty s blitzem, 3 killy a podívejte se na to, šok tam ještě vzdoroval. Forzy poslední naživu v 1v2 s VIPem v ruce. Proč ten timing? Jestli získá ten první kill, no a samozřejmě je to Forzy, David Bílý si připisuje ten jeden kill, získal nakonec i ten druhý! Tak tohle mi nedělej, takové Forzy. Týmu Enterprise. Enterprise ztrácí rozdíl 8 bodů a ztrácí v tomhle kole. Forzy to otevírá killem na blice, Neofrag tomu přidává kill a Forzy si ale přibližuje ještě double kill. Poradil si tak s Matisem a Enterprise jsou v obrovských problémech. Mangus poslední naživu, situace 1v5 a dámy a pánové, tady je pravděpodobně vyřešeno. Mangus se ještě snaží změnit osud svého celku, ale tohle je konec, přátelé. Budou to Sinners, kteří se postaví týmu Apex v zítřejším finále.